přímém přenosu, ne? Jsme tam! Ne, nastupuj! Až takhle, jo! Pasažeři! Jo! Pate, to tři čuká! Hodíš záda! Jak výstup. A jsem se tím kračal, to je nejlepší takto. Ale tak, to jsou jak ty vláčky, ne? No tak to máte přesto safari, ne? Prostě. To je to trošku přeopak.